Ahoj všem, já vás opět vítám u dalšího videa na mém YouTube kanále Boumík. Moje jméno je Honza Bouma a dneska natáčím trošku improvizovaně v autě, protože jsem slyšel jeden rozhovor, který si myslím, že zaslouží komentář. Bohužel u sebe nemám ani malý stativek, ani nic, takže to tady mám trošku tak jako spitlíkovaný. Zaseknutý telefon o kouli na volantě, ta koule je součástí mýho ručního řízení, takže je to takový trošku hardcore, ale nějak to dáme, pojďme na to. Rozhovor, o kterém chci mluvit, proběhl na České televizi a jeho hlavním respondentem byl bývalý předseda poslanecké sněmovny za ANO, Radek Vondráček. Ten v době, kdy byl předsedou, tak si zažil svoje, měl nějaký excesy, co se týče hraní na kytaru ve sněmovně, ale v zásadě zas taková hrůza to s ním v roli předsedy poslanecké sněmovny tehdy nebyla. To si myslím, že se sluší na úvod říct. A teď už pojďme k tomu slíbenému rozhovoru, nebo respektive ke komentáři toho rozhovoru. Jde tam o to, že moderátor se ho zeptal na několik otázek a mě zaujala speciálně jedna. A to ta, jestli ANO podporuje aktuální snahu vlády a prezidenta na schánění munice pro Ukrajinu. Celkem legitimní otázka, může být předmětem politického boje, proč ne, je to úplně v pořádku, otázka jako každá jiná a sluší se na ní odpovědět. Zajímavější už je ta odpověď, kterou Radek Vondráček zvolil. Ne, že by mi nějak jako vadilo, že by se stavil proti, říkal, že to je hloupost a že to je vládní nějaká předvolební propaganda, kde si cosi. Mít jiný názor je svatý právo opozice, ale on pronesl jinou odpověď a do značné míry alibistickou. On totiž řekl, že neví, proč se o tyhle nákupy nestará Evropská unie. A začal to dále rozvíjet tím, že když Evropská unie ty Ukrajince do toho boje tak trošku namočila, což jsou jeho slova, tak proč nedělají ty nákupy těch zbraní a munice v rámci nějaký pomoci. Víte, co mi tam chybí? Ty řeči jasně nevyplývá, ba naopak si myslím, že to tam absolutně záměrně je skrytý, že ne ta Evropská unie, ale my jsme Evropská unie. My jsme část Evropské unie. Takže pokud my zajišťujeme nějaký nákup munice, tak to dělá jeden z členských států Evropské unie. To, že to nedělají konkrétně struktury Evropské unie, no nedělají. Dělat by to samozřejmě asi mohli. Když mohli dělat nákupy vakcín proti covidu, tak proč by nemohli nakupovat munici? To je jako, zní to logicky, neříkám, že ne. Ale zase na druhou stranu, když jsme jako Evropská unie viděli, jak ty nákupy vakcín pod taktovkou EU vypadaly, tak je možná lepší, že to řeší ty jednotlivý státy. Nevidím na tom vůbec nic špatného a jsem rád, že jsme jako stát aktivní a máme reprezentaci, za kterou se nemusíme stydět. Hlavně mi vadí ale to, že ANO se a priori staví vlastně proti čemukoliv a když už mají nějakou myšlenku, proti kterým přijde blbý se stavět, protože sami cítí, že je relativně dobrá a relativně fajn, tak řeknou, no a proč bychom to měli dělat my? Proč to nemůže dělat Evropská unie? No protože Evropská unie je velký moloch, který řeší spoustu dalších věcí. A tohle z toho řešit nutně nemusí, protože to může řešit ten jednotlivý stát. A v zásadě můžeme říct, že když to řešíme my, jako členský stát Evropské unie, tak to řeší Evropská unie, protože
My jsme Evropská unie. Ne žádný oni. My jsme hlasovali v referendu. My jsme vstoupili do Evropské unie. My můžeme ovlivňovat. A my taky musíme respektovat to, co se jako konsenzus v Evropské unii odhlasuje. Ale na ten konsenzus máme svůj vliv a je jenom otázkou naší diplomacie a našich schopností, jak ten vliv bude velký. Spousta lidí říká, my jsme malá zemička, co zmůžeme? Zmůžeme toho spoustu, když budeme mít co nabídnout a přetáhneme na svou stranu Němce, Francouze, tak najednou ten náš názor bude mít daleko větší váhu. Tak jo, mějte se, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte ho, kde můžete. Můžete mě podpořit tadyhle těma QR kódama a já se budu těšit na viděnou u dalšího videa.